Takže čuslivý to mnou jedna dneska. Počkejte, já se sednu. Dneska budeme ochutnávat toto. Už jste asi viděli, někdo to natáčel, ale já jsem prostě to ochutnával, akorát, že ne, to jsem ještě na něj YouTube kanál. Takže dám na to. Sorry, když to budu mít 5 minut, třeba hodinu. Já tady se snažím. Už to dávat. To nejde. Na to seru. Ale proč? Už to mám asi. Už to mám lidi. Tak ne. Už to budeme mít. Sorry, když mi jdou vidět kozy, jo? Ne, to jste neslyšeli. Tak jo, máme to tady. A jdem to ochutnat. 3, 2, 1. Straně si udělám obličej, tak ukončím to. 3, 2, 1, teď. Počkat. Tak jo, už to je 3, 2, 1. No. Ať neudělám face. Ještě jednou. Udělal jsem face, tak čus.